Drazí bratři a sestry a všichni lidé dobré vůle. Tož přišla do kostela jebtiška, nejen tak nějaká jebtiška. Prostě poctivá je ptiška, která 30 let žije ve velmi přísném řádu a nejen, že žije v přísném řádu a, poctivě pracuje, ale modlí se víc než většina jejich spolu sester. A modlí se a děkuje pánu Bohu za to, že je lepší než ostatní. Za to, že je lepší než lidé, kteří žijí ve světě, za to, že je lepší než ten cigán vzadu, který je narkoman a který také díluje drogy a či, aktivně činí život druhých peklem, horším. Je to člověk, který nejenže ubližuje sobě, ale ubližuje druhým lidem. Tak to je skvělé, že já taková nejsem a všechno, co dělám, dělám ve prospěch druhých. A pak cigán, který je vzadu, tak prosí Boha o odpuštění. Je narkoman, díluje drogy a činí život druhých hor horším. Činí je závislým na drogách. Učí je, aby brali drogy. Ale v tenhle ten okamžik, v tuhle tu chvíli, říká: Pane Bože, odpust mi, pane Bože, přijmi mě. Co Kristus říká tímto podobenstvím? Ten cigán je na tom líp než je ptiška. S tím cigánem, s tím mohu pracovat. S tím mohu pracovat mnohem líp, jednodušeji, než s tou jeptiškou. Protože ta jeptiška žije v jednom základním, podstatném životním omylu. A s tímto omylem se nikdo nemůže dostat do nebe. V představě, že kdyby byl Bůh spravedlivý, tak jsem v pohodě. Kdyby Bůh odměňoval dobré skutky dobrem a zlo e, trestal, tak já jsem v pohodě, já jsem v plusu svými skutky. Kdyby, jestli Bůh je fér, tak mi něco dluží. Tak ho mám v hrsti. Tak svým spravedlým životem jsem si koupil jeho náklonost a lásku a jeho odměny. A to je nesmírně Velká lež, nesmírně velký omyl, který vede na velmi temná místa. Oproti tomu, ten narkoman si uvědomuje velmi dobře, že si nezaslouží Boží lásku a že kdyby Bůh byl fér, tak s ním je to velmi špatný. A prosí a doufá, že Bůh. Není fér podle lidských standardů. Kdyby ta jeptiška byla co proto, tak by hledala způsob, jak pomoct tomu narkomanovi. Namísto toho je pro ní příležitostí, jak se povýšit, jak se ujistit v tom, že jestli je Bůh fér, tak je to se mnou dobrý. Jestli je Bůh fér, tak mi dluží. Bůh mi něco dluží. Jeden ze základních farizejských omylů. Omylů spravedlivých. To, co Kristus říká, je, že jejich modlitby v důsledku byly vyslyšeny. O co prosil farizeus? O co prosila jeptiška? O nic. Protože ani nevěděla, že něco potřebuje. Ani nevěděla, jak potřebuje odpustit svůj hřích. A tak nežádala o jeho odpuštění a nebyl ji odpuštěn. Zatímco cigán, zatímco celník žádal o odpuštění, uvědomoval si svoji ubohost do té míry, do jaké byl si schopený uvědomit, prosil o milosrdenství a milosrdenství se mu dostalo. Prosím vás, kež by každý z nás, měl velkou radost nad tím, že Bůh není fér podle lidských měřítek. Ať to znamená, že se radujeme z toho, že není fér vůči tomu zločinci, který se obrátil na smrtelné postely. ať je to kvůli tomu, že není fér vůči nám a neodplácí nám adekvátně za naše hříchy. Namísto toho, aby byl fér, Poslal svého jednorozeného syna, aby za nás zemřel. A běda nám, pokud si myslíme, že jsme dostatečně silní a zbožní a dobří na to, abychom se dostali do nebe vlastními silami. A běda nám, pokud si myslíme, že Kristus přišel na tento svět zbytečně, protože my ho v podstatě za stolik nepotřebujeme. Pokoj Kristův, ať zůstává vždycky s vámi.